co říkáte na nový majetkový sjednávač? Super jednoduché, perfektní, konečně nemá žádný poradce výmluvu, proč mě dělat majetek. Mně se líbí, protože jsem ji zažila hodně, díky bohu žádnou u nás, ta je první a je naprosto normální. Je to prostě pracovní schůze a protože Zbýšek je normální, tak naše konference je taky normální.